Tak dobré páteční odpoledne, děkuju, že jste dneska přišli. Já myslím, že tady je docela příjemné, že se konáme právě tady v literární kavárně v Řetězové, protože v fanklubu bychom se asi dneska definitivně uvařili v pekelné výhni. Takže stylově při tomhle počasí, když víme, co nás všichni ateisty bude čekat, tak tady vítám Petra Tomka, současného předsedu Spolku ateistů České republiky, který o ateismu mluví, přednáší, píše, vydal o něm knihu, jinak se věnuje spoustě dalších věcí, je to například publicista, občas se také plaví po vodách, tak dneska nám tady přišel vyprávět právě o ateismu a ateistech a já to nebudu prodlužovat a předám mu slovo a díky, že mezi nás přišel. Tak já děkuju, Lence. Já se to požádám o přednášku o ateismu a to je trošku problém, protože je to tak široký téma, že bych mohl vykládat buď historii nebo nějaký moderní směry a já jsem se pokusil vlastně vytvořit spíš představu toho, jak vlastně myslí ateisti. Jo? Proč jsou některý lidi ateisti a proč to vlastně není konfese. Takže... Jo. První věc, kterou bych takhle v tomhle tom zmínil, je, jak ten pojem vůbec vzniknul. Ten pojem vzniknul příšerně. Pojem ateismus pochází ze starověkého Řecka, kde to bylo obžaloba za provinění proti obci. Trestalo se smrtí. Jo, vždycky. V té době, v těch nejstarších dobách, se vždycky trestalo smrtí. Dokonce jako byly případy, kdy se snažil nějaký takovýhle obžaloby zvrátit vládce a občas se to nepovedlo. Jo. Není to úplně tak nelogický, protože si musíte uvědomit, že co definovalo tehdejší obec? No, definovalo jí to, že měli stejný jazyk, stejný předky a stejný bohy. Stejný svatý místa. Jo? Takže ve chvíli, kdy ten člověk neuznával společný bohy, tak on vlastně se vydělval z té obce. Oni ho považovali za cizince mezi sebou. Protože to bylo dost takový prostředí, jako hodně tribalistický, kde nesnášeli jako cizí vlivy a podobně, tak samozřejmě ho nakonec vždycky popravili. Je zajímavý, že ten pojem v té době zahrnoval i to, že člověk třeba začal uctívat boha nějakého cizího kmene. No, tak už to stačilo, že byl považovaný za ateistu, i když z našeho dnešního pohledu to samozřejmě ateista nebyl, byl prostě jenom nějaký jinověrec, jo? Ale prostě byl to pro ně ateista, protože to byl ten ostatní, ten odinut. Jo? Zrovna tak oni brali jako ateisty ty ostatní, ty cizí národy, cizí jako uctívače cizí bohů. To znamená, že ten pojem je ve skutečnosti takovej, že spadá do takových těch nenávistných pojmů, jako je barbar třeba, nebo untermensch. Jo? Prostě to jsou ty, my jsme ty vyvolení a oni jsou ty nevyvolení, jsou ty hnusný. Je to zajímavé, že tato věc vznikla v náboženství i ve chvílích, nebo ne ve chvílích, ale právě ve chvílích, kdy oni potřebovali sebe sami definovat. Jo? Křesťani byli nejdřív obviňovaní z ateismu, ale hned v zápětí sami obviňovali z ateismu. Jo? Protože oni potřebovali svou definici a definice toho, co jsme my, je to, kdo věří naší a ty ostatní, to jsou ty ateisty. Jo? To znamená mimo jiný taky to, že hrůzná pověst o ateistech se šířila v době, kdy nikdo z nich žádný ateistu neviděl. Takovýho, jako dneska my chápem ateistu. Protože tam se k tomu nikdo veřejně nehlásil, protože nebyl blázen většinou. Nicméně někdy tak v 5. století před naším letopočtem už jsou filozofové, kteří otevřeně prohlašují, že prostě bohové nejsou. Antický bohové nejsou. Jo, to je prostě, mají k tomu různý důvody, ale jako už tam vzniká taková ta představa toho dnešního ateisty. Takže 500 let před naším letopočtem vzniká představa toho ateistu, který fakt nevěří na žádný boh. Ten první ateista, o kterém se fakt, který fakt měl jako, se o něm uvádělo, že je to první ateista, byl Diagoras z Mélu. Nicméně já o těch prvních ateistech moc mluvit nebudu, protože tam je trošku problém. Problém je v tom, co se nám po nich zachovalo. Ono se to zachovalo tak strašně málo, že kdybyste tvrdili, že byli deisti, tak na to jsou náznaky.
Kdybyste tvrdili, že to byly ateisti v dnešním slova smyslu, tak na to jsou taky náznaky. A dokonce kdybyste tvrdili, že možná byli něco jako buddhisti, tak na to tak budou taky nějaký náznaky. Prostě je tam hodně náznaků a žádná pořádná zpráva, což je bohužel teda důvod, proč jako se nedá dedukovat, jako co měli vlastně, jaký měli pohnutky a tak dále. Jednu věc ale víme docela dobře, a to je, že tenkrát se začalo v podstatě rozvíjet něco jako kritické myšlení. V podstatě jsou to základy dnešního kritického myšlení. Začali prostě lidi uvažovat o tom, že můžou názory nějak posuzovat, že můžou některé názory odmítnout. Že řeknou, ne, ten názor prostě není dobrý. Nebo ten, k tomu není důvod. Jo? Typický představitel této cesty byl Protagoras, což je de facto, by se mu mělo říkat, první agnostik, který napsal knihu o bozích, která by byla slavnostně spálená v Atenách na náměstí a vytáhaná i z místních domácích knihoven. To šílenství proti ateistům existovalo už tenkrát a to Protagoras jako nikde nenapsal tak otevřeně, že na bohy nevěří. Jenom napsal, že nemůže posoudit, jestli jsou nebo nejsou, nebo jakou mají povahu. Tak jako tyhle ty vlastně kritické postupy se tam začaly pomalučku už prosazovat. Jedna z těch prvních kritik, tak ta je od Xenofana, který má v podstatě dvě takové výtky proti bohům. Jedna z nich je, že jsou příliš antropomorfní. Jemu vadilo, že prostě lidi do nich promítají sebe. Jo, takže tady měl krásnou námitku, kdyby však voli koně a lvy měli ruce, kdyby mohli rukama kreslit a dovršovat díla jako lidé, pak koně koním a voli zase volům podobné, tak kreslili by podoby bohů a tvořili těla taková, jako každý právě sami mají postavu. Jo, takže ano. Nicméně pak je tam ten další důvod, který se potom opakuje u spousty dalších filozofů starořeckých, a to je, že samotný spisy o řeckých bozích vlastně nevypráví jako v nějakých sympatických postavách. Jo? To všechno, co přiřkl Homer a Hesidos, co u lidí je potupou a hanbou, že kradou cizoloží a navzájem se podvádějí. Jo? To je pravda, bohužel tohle mají společně všechny svatý spisy, včetně teda těch antických, to znamená včetně Ilias a Odyssey a tyhle z těch věcí. Ty bohové jsou v podstatě nepříjemný, různě, dokonce i vraždějí, že jo? Jo. Občas některé ty postavy jsou takové, jako že jsou dokonce chválení za to, že něco ukradli a tak. Nakonec konců, tam jedna z těch nejznámějších bájí je o tom taky, že jak Ares podvádí Hefajsta s jeho manželkou, jo? Tak jako. Je zajímavý, že ta reakce dobová, jinak bych se ještě malinko vrátil, Xenofanes Kolofonu nebyl ateista, to byl ve skutečnosti panteista z dnešního pohledu. Tenkrát to bylo asi trošku těžší to vysvětlovat. Ta reakce byla hrozně podobná jako tak, když začala vlastně taková kritika vlastně těch křesťanských spisů o spoustu staletí později. Takže my tam máme takový hezký model toho, co se vlastně stalo s těma bohama. Tak nejdřív jako se vyskytli takový ty panteisti, kteří říkají, no víte, on Bůh je vlastně všude, nebo on je mimo tento svět. Jo? Pak byli takový ty, kteří říkali, to je jenom ten, co spustil na počátku ten svět a pak už do něj nezasahoval. Takže v podstatě to byla taková předloha deismu. Pak tam byly různý odmotnělý bohové, to znamená, že byli vlastně v tom světě ideí, třeba platonským, no, tak tam teprve byly ty bohové. Nebo tam byly naopak, že se vyskytovali vlastně někde na obrovských vesmírných pláních, což jsou typické představy Epikura a Epikurejců. Ne těch pozdních, ty už měli představu, že bohové vůbec nejsou, ale jako ty klasický Epikurejci, ty měli představu právě těch bohů, kteří jsou vlastně, že se vůbec nezajímají o lidi, ty jsou někde tam nahoře mezi hvězdama. Jako jsou věčně blažený a sami se sebou spokojení. A když se na to podíváte opravdu tím optikou, tak jsou to v podstatě bohové mezer. Úplně všechno. Klasický bohové mezer. Kde nemůžete najít, tam byli. Jo?
Tam jako na začátku byli na nějakém kopci a teďka už byli ve vesmíru a měli jemnohmotná těla z jemných atomů a tak, ale v zásadě je to to jako, ano, nikdo to neviděl, tak je tam můžeme umístit. Jo. No a pak samozřejmě to je ty deklarativní ateisti, kteří veřejně o sobě prohlašovali, že jsou opravdu ateisti. Tady počátky kritického myšlení se vážou k jedné postavě, ke který se váže dnes konců celá antická filozofie. Teda celá ne, ale celý takový ten obrat v antické filozofii. A to byl Sokrates. Sokrates měl velice zajímavou metodu, který se do dneška říká sokratovská metoda. To znamená, že on ty lidi nepoučoval tím, že by jim říkal, jak to má být, ale ptal se jich. Jo, vlastně hledal v jejich názorech rozpory. On sám o sobě říkal, že je porodníkem myšlenek, ne že je filozof. A vlastně tímhle tím způsobem dokázal lidi přivést na docela zajímavé myšlenky. Druhotným jevem je to, že skoro každý jeho žák založil, buď založil, nebo aspoň se zúčastnil nějaký školy a ty školy byly, si často protiřečily navzájem. Jo. Takže to bylo taky zajímavé. Nicméně je to vlastně to testování myšlenek, jestli to jde nebo nejde. Další takový obrat, ale spíš pro mě, já jsem neslyšel, že by se o tom někdo jiný tak bavil, je v epikurejském myšlení a to je poznání, že nejenom svět, ale ani jednotlivou věc nemůžete poznat v její úplnosti. Ale můžete ji zkoumat z různých jako stran. To znamená, že nejenom myšlenky, jako Sokrates, ale i opravdické věci můžete prostě testovat. Jo? A výsledkem je idea prosmenon. Co je to prosmenon? Prosmenon znamená to, co čekám. A ten příklad klasický je, já jsem udělal takový klasický případ, protože on říká, že když se blížíme na voze k věži, tak z dálky předpokládáme, že ta věž je nějaká. Takže dejme tomu, když se v tomhle terénním voze blížíte k věži, tak z dálky předpokládáte, že ta věž je věž podstavená lidma, že tam bude nějaký obydlí. Jo? A ve chvíli, kdy se přiblížíte na tuto vzdálenost, tak zjišťujete, aha, ona to není věž postavená lidma, ona je to věž, která tam vznikla erozí. To znamená, zjišťujete, na vás čekala ta informace, kterou byste museli počkat, až se přiblížíte k tomu. Což mimochodem do dneška je v té lidové mluvě, jako přibliž mi to, já ti to přiblížím. Akorát lidi už nevědí, že je to ta idea toho prosmenonu, která udělala z těch absolutních chápání, jako věc poznávám nebo nepoznávám, chápu nebo nechápu, tak udělala to, že můžeme něco chápat taky jako částečně nebo postupně. No, teď udělám obrovský skok. Já jsem schválně tohle, co zmínil kvůli tomu, aby jste si udělali představu, jak je to vlastně starý. Nicméně mezi tím se odehrálo spousta věcí. Odehrála se velká francouzská revoluce, kde se děly strašné, ale i zajímavé věci. Jo, objevily se lidský práva, narodil se Hume třeba. Jo, jako byla spousta filozofů, kteří se zabývali tím, jestli Bůh je nebo není, případně jak by byl. A najednou jsme v současnosti. Proč jsem udělal tenhle skok? No, udělal jsem tenhle skok, protože některý z těch myslitelů za chvilku ještě vytáhnu, abych vysvětlil, o co jde. Náš problém je, že najednou se objevila skupina, ne jedna, ale celou tu dobu se objevovaly skupiny v podstatě ateistů, teda lidí, kteří nevěří v Bohy, ale v něco věří. Jo? V podstatě v nějakou ideologii. Takže třeba neokonfucianismus v Číně, pak se objevila, byla Čárváka, což je indická škola, která v podstatě se vůbec nezabývá bohama. Jo? Marxismus. Jo, ekonomistický styl, směr, který má svůj vlastní slovník, svůj vlastní paralelní vědu, jo, nespochybnitelný dogmata, ale není to náboženství, jo, nebo není to jako to. A pak je tam regulární konfese, což je čučche, což je konfese uznaná před několika lety. To je komunismus typu ne Sovětského svazu, ale Severní Koreji. Je už se pak vyskytují některé magické prvky. A ty už jako jednou je budeme studovat jako zajímavý typ náboženství, ale v podstatě jako nepatří do toho kritického zkoumání. Tohle je taková odbočka trošku, protože to je přesně to, že občas dochází k tomu, že někdo slučuje vlastně ateismus, jako kdyby to byla nějaká jedna myšlenková škola.
Jo? Není. To prostě, tam máte ten směr toho kritického myšlení, který jde jako z toho starověku až dneska k těm novým ateistům. A pak tam máte různé ideologie, které ale v podstatě jsou jakoby náboženské, akorát hod se obešly bez těch postav, jako nadpřirozený. No. Takže samozřejmě reakcí na to je, na jednu stranu je radikální použití kritiky, na druhou stranu zákaz hereze, že ho známe z doby Sovětského svazu pro následování vlastně revizionistů, jo, což je typická hereze, prostě revizionismus je typická hereze. Jo. Nicméně tohle je vlastně paralelní větev, která jako furt tady s náma je a vždycky tady s náma byla prostě s těma kritickými ateistama celý tisíce let. No, současný ateismus by nevypadal tak, jak by vypadal, kdyby nás předem teda nevyzbrojil nějak v podstatě agnosticismus. Agnosticismus to je to, co jsem říkal na začátku, to je to pochopit, jak to kritické myšlení vlastně funguje. To znamená, že svět je poznatelný, ale není poznatelný v celku. Jo? I věci jsou poznatelné, ale nejsou poznatelné v celku. Můžeme je furt testovat, dozvídat se o nich furt nové věci, takže máme furt nové poznatky. Ale nepoznáme je jako tím, že bychom naraz prostě uchopili myšlenkou celou tu věc, nebo co je ten vesmír. Každý tvrzení lze testovat, buď to jestli je vnitřně konzistentní, nebo jestli se vztahuje nějak v okolí taky, jestli třeba když je to předpověď, tak jestli to předpovídá něco v realitě, nebo jestli to předpověď, která sice něco předpovídá, ale v té realitě to nenastane. No a můžeme taky vyzkoušet, jestli to fakt funguje, nebo jestli je to postavený ta otázka správně, nebo to tvrzení správně tím, že si stanovíme podmínky, za kterých to funguje, a samozřejmě podmínky, za kterých to nefunguje, za kterých by to nefungovalo. Jo? To znamená, když máme nějaké tvrzení a vyskytne se jedna věc, která je právě v množině těch věcí, které vylučují to, aby to byla pravda. Jo? Příklad. Jo? Ve chvíli, kdy prostě bychom v prvohorách, jako v prvohorní vrstvě mezi těma terapsidama a zubatýma obouživelníkama narazili na hotovýho králíka, nebo prostě, já nevím, třeba něco, já nevím, prase třeba, jo. Tak by nám bylo jasný, že asi jsme se teda zmýlili a že teda budeme muset všechno překopat. Jo, že něco je jinak prostě, jo. To, co jsme předpokládali, to se nestalo. Ale ta metoda té falzifikace v tomhle případě je poměrně snadná. No a samozřejmě ty hypotézy a předpoklady můžeme testovat. Tak a teďka kolem krátce po roce 2000, pár let potom, se objevilo několik lidí, kteří v podstatě říkali dost podobné věci. Je zajímavé, že věřící si z nich vybrali tyhle čtyři postavy, ačkoliv jich ve skutečnosti bylo víc, jo. Ale bylo to proto, že jim v té době vyšly knížky, které zrovna nějakým způsobem opravdu tvrdě útočily na náboženství. Typicky Dawkinsova kniha Boží blud, která vyšla i u nás s dvouma příšernýma komentářema, a vynechaným odstavcem s tím, že by to určitě nikdo nezajímalo, tak ta se fakt jako rozběhla po celém světě. Ta knížka je u nás dost nepochopená, protože je to de facto emancipační příručka. Je to příručka sebeobrany pro amerického ateistu. Jo, jako, když si to přečtete s tímhle, tak vám bude naprosto jasný, k čemu slouží. No. Jinak samozřejmě Richard Dawkins, podstatná část vás ho zná, a myslím, že všichni, aby ho jinak představoval, že čím vším se zabýval a to, ale myslím si, že tohle je věc spíš pro biologii. Další takovou postavou je Sam Harris. Harris se zabývá etikou a tenkrát vydal tu knížku Konec víry a dopis křesťanstvu. Dopis křesťanství je o tom, jak co mu píšou křesťané pěknýho, jak mu přeju peklo a podobné věci. Což pravděpodobně větší část z nás zná taky, myslím, že vystupujete, nebo máte takový hodný kamarádi, kteří jsou křesťaní a mluví s bohama, že jo, tak. No.
Jinak já jsem toho schválně přeložil do češtiny ty výroky, které jsou na tom velkým, některý až příliš lidově možná. Daniel Dennett je takovej opomíjený u nás. Dokonce jsou takový ty kritici, kteří vystupují a říkají, Dawkins, to je ten špatný, ale Dennett, jako, ten už to bere jinak. Jo? A já, asi máme docela dluh v nějakém překladu tady u nás do češtiny. Zabývá se v podstatě teorií mysli, přičemž on má hodně se zabývá takovým tím konfliktní teorií mysli, kdy vlastně je ta představa, že se v hlavě vlastně překřikují různý ty tendence, jako by hlasy, jako takový parlament, ten se zrovna nejhlasitější, tak ten jedná. Jo. Je to celkem zajímavý určitě, kdyby tu byl nějaký člověk, který se zabývá přímo teorií mysli, tak by o tom dokázal vyprávět mnohem díl. No, Christopher Hitchens nás už teda opustil definitivně, nicméně si ho ještě všichni můžeme pustit v nějakém videu a případně si může někdo přečíst Bůh není velký, což je de facto taková knížka o příhodách vlastně s věřícíma, o tom, kde se jak projevuje náboženství a proč si vlastně myslí, že náboženství fakt není dobrá cesta. Musím říct, že z mýho pohledu je Bill Hitchens možná mnohem zajímavější řečník než spisovatel, že já skoro víc doporučuji ty videa, kde má jako některé ty delší řeči než ty knížky. Jo, že on jako ty vyjádření přímo k tomu tématu měl vždycky hodně trefný. On má ty knížky vynikající, ale v angličtině. Tak ono u nás byla jenom tato, že? A je otázka, jak byla přeložená. No, kromě toho, já jsem tady přidal 5. jezdce Apokalypsy. Protože toho jako všichni tak odvrhli a odvrhli ho, protože hrozně brzo umřel, protože byl hrozně starý. A jako tenhle ten pán je Viktor Stinger, což je částicový fyzik, nebo byl částicový fyzik, už umřel. A měl tam takovou tu hezkou, špatná hypotéza je to. Asi chápete, že z toho zvlášť americký věřící byli děsně nadšený do všech těchto knížek, když to vycházelo opravdu v podstatě roky za sebou, jo, tohleto. 2 nebo 3 roky za sebou to vycházelo. A stávali se z toho bestsellery okamžitě. No, v podstatě od téhle doby vydání těch několika knih, které ještě úplně to vydávání těch knížek neskončilo, že tam jako tomu jsou ještě další a další, tak se začal formovat nějaký hnutí, kterým se říká nový ateisté. Problém s novým ateistama je, že všichni hledali, jak se mají jmenovat. A je zajímavý, že původně se měli jmenovat thinkers. A to proto, že se chtějí nějak odlišit od toho, že jenom nevěří v Boha. Jo? Ono tam, ten základ je v tom vtipu, že si věřící, ne myslící. Jo. Tam je jiný postup, prostě jiný postup myšlení, který ty lidi odlišuje. To hnutí získalo takový ohlas mimo jiný taky díky v úvozovkách, že zavádění kreacionismu do výuky, takovým těm snahám o zákazu jako vyučování evoluce na amerických školách. A což je teda jako jeden taková boční epizoda tohoto je taky, že při té příležitosti vznikly pastafariáni, že jo, církev létajícího špagetového monstra. Kromě jiného to brzo začalo být emancipační hnutí, protože v Americe existuje hned několik států, kde člověk se nemůže dostat do veřejné funkce, žádný, pokud je ateista. Jo? Fakt tam existují diskriminační zákony. Ono pak se začalo ukazovat, že existují i tam, kde by člověk jen tak nečekal, že tady v Evropě toho máme poměrně dost. Prostě o tom nedostáváme informace. Začali používat písmeno A. A to používání písmena A, tohleto červený Ačko, tak to začalo vlastně kampaní, kdy šlo o jakýsi veřejný ateistický coming out, kde ty lidi si měli připnout tohleto Ačko, aby bylo vidět, kdo z nich
je ateista, jako kolik je vlastně ateistů. To Ačko je odkaz na šarlatové písmeno, což je román, taky několikrát filmovaný, kde tuhle to písmeno nosí vlastně hlavní postava, paní nebo svobodná matka de facto, mezi kolonistama. A je to vlastně označení nevěrnice, protože ona odmítá říct, kde je otcem jejího dítěte. A to Ačko mělo jako připomínat vlastně to náboženství pokrytectví, protože ten, kdo jí tam nejvíc pronásleduje, je samozřejmě nějaký jejich duchovní, jo, tam nějaký pátek. Je typický, že jsou vyhraněně protináboženský. Jsme vyhraněně protináboženský. Teda jako na té škále patří už mezi antiteisty a ten důvod je celkem pochopitelné, jak později co vidíte. Ten důvod vyplývá vysloveně z toho, že po zvážení toho, co náboženství přináší a co ubírá lidem, tak prostě vychází ten součet pro to náboženství špatně. Náboženství prostě lidem škodí. To je jako závěr jako v podstatě z nějakých průzkumů. To rozlišení jsem tady dal, jako, když se někdo ptal, jestli je starý ateista, nebo mladý ateista, nebo nový ateista, tak jako jsou tam určitý odlišnosti. Právě jak jsem říkal, ty jakoby starý ateisti mají vlastně často ještě ten vztah k tomu, že byl nějaká bezdůvodná, neodůvodněná víra, třeba i navzdory jako nějakým důkazům je dobrá, jo? Že to přináší něco dobrého. To už jako v tomhle případě neplatí u těch nových ateistů. Tam ty jsou regulérně nevěřící, teda jako víra náboženského typu v zásadě není kladná hodnota. Je to záporná hodnota. Je to vysloveně negativní. No. Jak to vypadá dneska? Dneska to vypadá docela zábavně, protože samozřejmě první, co se okamžitě stane, když někde řeknete, že jste ateista, tak jste fašista, komunista a já nevím, co ještě, a patříte do Severní Koreji. Satanista je taky dobrý, ale my nemáme žádný imaginární přátelé, že jo? A to je tak jako, jde o to, že vás prostě sloučí všechny ty skupiny, oni si neuvědomují, že je to tak absurdní, jako kdybyste je vinili za krvavý oběti někde ve střední Americe před příchodem Kolumba, jo? Protože jsou taky věřící, jo, všichni. No, tak jako, ano, věřící za něco můžou, nebo zrovna tyhle křesťané za něco můžou, ale ne za támhle, to už ne, oni dokonce nemůžou ani za to, co dělali křesťané ve středověku. No, pak jsou tam nějaký útoky ad hominem, to znamená, že tam jsou přesně takový ty jako že je to z důvodu, že máte nějakou osobní tragédii hlubokou. To je zvlášť zábavný, protože když si pak čtete případy konverze, tak všichni tam vypráví o osobních tragédiích. Všichni věřící, kteří konvertovali v nějakém starším věku, tak konvertovali, protože jako se jim něco ošklivého stalo. Umřel kamarád, spadli z koně, prostě, jo, byli upoutaný na lůžko s nějakou příšernou nemocí nebo něco podobného. Pak se vás snaží zařadit do nějaké skupiny, která je zvlášť odporná. Jo? To znamená, že vám dávají přesně takový ty argumenty, jako že Hitler byl taky ateista, což není pravda, kdo čet Mein Kampf, tak ten musí mít jasno, jako jak to měl s tou vírou. Že to byl asi hodně divný věřící, ale rozhodně věřící byl. A že Einstein nakonec hájil ty teisty, což taky není pravda. Že Einstein byl ateista, akrát nechtěl být řazený mezi komunisty. Což byla tenkrát hodně taková úřovaná zrovna skupina. No. Záměna nevíry a politického programu. Ano, často člověk slyší takové ty věci, že vy byste pro nás stavěli koncentrační tábory a já nevím co. Neslyšel jsem o tom, že by Dawkins nebo Sam Harris jako někde stavěli koncentrační tábory. Já myslím, že by už na to měli peníze, jo, ale jako myslím si, že mají lepší věci na práci, než zrovna tohleto. Snaha vyložit ateistický hnutí jako konfesi. Jako kouzelný to je v podstatě to je, vy máte víru, že neexistuje Bůh.
Jo, já se to snažím vysvětlit, ale prostě, když vás někdo nepřesvědčí, tak v tím ve vás nevyvolá víru, že to jako není. Jo? Prostě mu nevěříte. Jo? A nevěřím já spoustě věcem, že jo, na světě. Jo? Princip kritického myšlení je v tom, že některé myšlenky odmítáte. Protože jsou blbý prostě. Jo? A ve chvíli, kdy odmítnete, tak se z vás nestává věřící. Stále to některý lidi nechápou. Jak kritizujou ateisti v současné době? Je to kouzlo. Počkáte, až teista něco řekne. A podrobíte to kritickému zkoumání. Já se tomu zbraň z ruky nepřítele. Vždycky, ano, děkuji vám. Jo. Všechny náboženství abrahamovské jsou proti poznání, což je takový smutný, že oni často v tu chvíli už vlastně nedokážou přijmout to, že už je ten fakt vyvrácený. Jo. Že oni v principu tím, že ten jejich žebříček je nastavený jinak, tak od určitého bodu přestanou přijímat argumenty. Jedna z věcí, kterou vysvětlím snad později, je, že současný teismus je stále kreacionismus. A to i ten, který se týká jako Vatikánu, kde říkají evoluce a Bůh nejdou proti sobě. Jo. Každý tvrzení lze posuzovat, ano, stále lze každý tvrzení posuzovat a říct si, jestli je to nebo to není blbost. Přinejmenším jako pro sebe můžete posoudit, jestli v tu chvíli vás ten argument přesvědčil nebo ne. A konečně já tady mám poznámku pát Noma. Noma je představa, že víra a věda tvoří dva tak dokonale oddělené celky, že se nikdy nepotkají. Je zajímavý, že zatímco víra se do náboženství vlastně moc necpe, tak náboženství se docela dost cpe do víry. Jakmile se tam nacpe, tak začne být zkoumaný a v tu chvíli je problém. Do vědy. Náboženství se cpe do vědy a tam už jako ho začnou prostě, jakmile se tam dostane, jakmile překročí tuto hranici, tak ho začnou zkoumat a je katastrofa a už jsou všichni zlí hrozně. No. Miluju můj nejlepší argument proti Noma. Děkuji vám, John Lennox. Přišel John Lennox a vyprávěl, že věda není proti víře, víra není proti vědě, protože vědci nechápou, proč Matilda upekla dort. Takže tady máme Matildin dort. Matilda nějak potají upekla dort. Jo? A my teďka máme někde jinde takovou skupinku vědců. Ne, máme trošku modernější věce, tyhle ty mi to nedávalo. Máme trošku modernější věce. Těm vezmeme ten dort a aniž bychom řekli cokoliv jiného, tak jim dáme ten dort a jim ho vyzkoumají, co z něj zjistí. Tak oni samozřejmě zjistí, že se skládá z nějakého cukru neskutečného množství tuku a že ten, kdo ho sežere, dostane strašlivý, ale strašlivý dušníkový záchvat. Zjistí, že tam jsou nějaké mikrobiální kultury, které jsou zajímavé a ze kterého se možná dali vytvořit nějaký nový léčiva. Jako zjistí ještě spoustu zajímavých jako v omastných kyselinách a takových věcech. Ale asi jako to, co v tom dortě prostě není, není tam, proč Matilda upekla dort, není tam ani to, že se ta paní, co jsme jí to nechali upéct, jmenuje Matilda, to z toho nezjistí, že jo. A on říká, vidíte? A to je ta věc té víry. Jo? Víra se zabývá tou Matildou. Ano, dobře, zopakujeme pokus. Vezmeme dort, tu samou skupinu vědců a přidáme k ním jednoho teologa. Jsou tam ve stejnou chvíli, co zjistějí víc? Nic. Protože ve skutečnosti nikdo z nich nemá víc smyslu, teolog dokonce nemá ani ty přístroje, co mají oni, ani kdyby je měl, tak s nima neumí zacházet. Teolog prostě nemůže zjistit víc, protože tam víc v tu chvíli není, ta informace tam není. Co může? Může lhát. Může ho ochutnat, ale víc ten chutná jako dort od tety Matildy. To sice může, ale uvědomme si, že by musel Matildu předem znát, což podmínky pokusu vylučují. Jasně. Jo? To znamená, že by fixloval. Dobře. Petře, ale může s hlubokým přesvědčením říct, že ten dort je upečený s láskou, protože vědec si nelajsne.
Protože to nevím. To je otázka, až papež dostane ten žlučníkový záchvat, jestli by to tak bylo. Ale... A ne, navíc jako mohl by v to hluboce doufat, ale nemůže to říct jako tvrzení pravdivý. Může v to doufat. To je to problém, to, že on to řekne. Jo, ale stále jde o tvrzení, který není nějak podložený. Jo? Takže se dostaneme k tomu, že teolog navíc nám skupinu vědců nějak neobohatil. Vlastně tam trošku překážel s tím velkým křeslem, ale jinak nic. Jo? Dobře. Co s tím? No, teolog nám navíc řekne, že vlastně to nevadí, protože on tam vlastně nepřekážel, protože evoluce není v rozporu se stvořením. Jo? No, jak se to vezme? Co je potom tohle? Jo? Evoluce má nějaký postup. Jo? Představte si, že jste vševědoucí bytost, která chce stvořit tvorvaní. Takže nejdřív vytvoříte něco, co vypadá jako nějaká jednobuňka, pak se to prostě tak nějak jako mutuje a selektuje, až z toho vyroste něco jako nejdřív je to ryba, pak to vyženete na souš, aby se to stalo něčím jako lasička, jako nějaký XXXX generaci, a pak, když je to taková velká soušní potvora, čtyřnohá, zubatá, velká, nebezpečná, tak to zase zaženete do vody, aby tomu jako narostly ploutve. A výsledkem je vorvaň, který se živí hlubokomorskýma kraketicema a přitom trpí Kessonovou nemocí a musí se nadechovat. Počkat, není to blbost. No, jako nad tímhle by se přece měl vševědoucí jako zamyslet, jo? Pokud chtěl opravdu stvořit vorvaně, to byl dobrý postup tohleto. Jako... Další věc, problém je, že pak nám tam vznikají takové ty tvrzení, jako třeba jak skvěle funguje víra jako prevence kriminality. Jo. Tohle je počet vražd na různé oblasti, ty nejtmavší, tak tam je 20 mrtvých zavražděných na 100 000 lidí, jo? To jsou ty nejtmavší. Vidíte, že jako někteří jsou fakt hnusní, ta střední Amerika, tamhle z Afrika a to. Tohle je mapa, kde se vyskytují, kde jsou lidi nejvíce religiózní. Až na Rusku je to dost podobné. Takže jako pravděpodobně to není jediný důvod, ale je to taky takový, jako nic moc, jo. Rozhodně to nefunguje jako prevence. Pokud máte celou zemi věřících, tak to neznamená, že se vám budou vraždit mít. Je na tom zajímavý, že jenom takhle trošku vrátím, že jsou tam i jako drobnější rozdíly. Se podíváte na tu střední Ameriku, tak tam je to vidět úplně přesně s hranicema států. Další skvělý tvrzení, který miluju. Bůh je axiom. Prosím vás, není to axiom, protože to není matematická věc, jo. Ale existují nějaké předpoklady, které se berou jako podobně jako axiom. Jako nějaký předpoklad, který se neověřuje potom. A pak s ním pracujete. To je horoskop. Horoskop je model, ve kterém je používaný spousta takových předpokladů, které se dále neověřují. Otázka je, funguje to? Je to model. V rámci toho modelu to funguje, ale ve vztahu k realitě už je to horší. Jo. Mezi horoskopem a tím. Když máte předpoklad, že ta věc funguje, vytvoříte, nevím, jestli se vyjadřu jako tak, aby to bylo srozumitelné. Vy prostě předpoklady potřebujete k vytvoření modelu. Ale to, že vytvoříte hezký model, ještě neznamená, že ten model, který bude fungovat uvnitř, bude mít nějaký vztah k tomu světu, který je kolem. Jo? Vytvoříte předpověď, která vypadá v rámci toho modelu naprosto jistá, ale to neznamená, že se ta věc stane vně toho modelu. To můžete ověřit jenom tak, že si ověříte, jestli se to fakt stalo, a zkontrolujete to zpětně. No, a tady máme problém, protože to se nám poněkud rozchází. Můj největší problém.
Ne, já přiznávám, že dostávám tohle pána něco jako pane svatýho Víta. Protože on říká, váš Bůh není ten Bůh, co vy si myslíte, že je Bůh. Dobrý. Tak se člověk zeptá, a jakýho máte Boha? A on odpoví něčím takovýmhle, jo. On odpoví jako tajemná dimenze bytí, jo, nebo něco podobného. Jako v principu je to taková nemoc povedená hypnotizační poezie, kterou když přednáší hodně dlouho, tak máte pocit, že se tam něco přednáší a nevíte vůbec co. No, existuje docela hodně takových různých bohů v tomhle tom. Problém je, že argumenty, které Halík takhle používá, pocházejí od různých lidí, kteří nějak toho boha vlastně jako si představovali. Ale jejich představy nejsou kompatibilní ani s jeho představou boha. Jo. To znamená, že nejenom, že nejsou kompatibilní navzájem, ještě ani s tím Halíkem to nejde, protože když mu to uvedete, tak vám řeknu, že to není ten Bůh. takže tohle je jako argumentace, která je naprosto hrozná. Jinak Mojžíš, Tomáš Akvinský, Pascal, Kant a opět Halík. Jo. Je hrozně zajímavý, že oni vždycky přijdou s tím, ale ty vaše argumenty jsou starý. Jako ty argumenty proti tomu, já říkám, no, protože ty vaše příklady taky. Jo? Když mi argumentujete Akvinským, tak je to sakra stará argumentace. Jo? Akvinský uvádí 5 nějakých takových zajímavých argumentů. První je teda z pohybu a změny, který předpokládá, že když se věci pohybujou, takže v podstatě musí mít nějaký důvod. Což je potom dovedený až k tomu, že to jsou jako ty věci z prvotní příčiny, ale v principu on to říkal i o věcech, které jsou třeba jako, on to uváděl na pohybu slunce, což mě na tom baví vůbec nejvíc. Jako, jo, že slunce se pohybuje neustále a tím pádem musí být pohybováno a to, co se nehýbe a pohybuje tím sluncem. No, je to napsané tímhle způsobem, pokud to chcete číst, mám to přečíst? Jo. Vše, co se pohybuje, je pohybováno druhým. Smyslům je však zřejmé, že se něco pohybuje, jako třeba slunce. Pohybuje se však tak, že jim pohybuje druhý. Onen pohybující se je tedy, se tedy pohybuje a nikoli. Jestliže se nepohybuje, tedy máme tvrzení, že je nutno mít nějakého nehybného hybatele a jeho nazýváme Bohem. Pokud se však pohybuje, tak je, tedy je pohybován jiným pohybujícím. Buď tedy musíme pokračovat do nekonečna, nebo přejít k nějakému nehybnému hybateli. Nebudeme však postupovat do nekonečna, potom je nutno stanovit nějakého prvotního hybatele. No, problém je, že ten argument byl vznesený dlouho před Izákem Newtonem, jo, který automaticky nám definitivně v podstatě zrušil ten postup toho, že by fakt muselo být něco pohybováno druhým, protože se de facto všechno pohybuje. A pohyb, jo, ta představa vyplývá z toho, že když s něčím pohneme tady na zemi, tak se to zastaví. To znamená, že tam musí být furt ty důvody. Když to on říká, že prostě těleso, na který nepůsobí žádná síla, se trvává v klidu nebo v rovnovážném rovnoměrném pohybu. A my dneska vlastně říkáme, že všechno je v rovnoměrném pohybu, protože de facto nic nestojí na místě. Jo. Takže Tomáš Akvinský prostě nemohl znát Newtona, protože se ho narodil moc brzo. Druhá taková kritika, jako dobře, když má všechno počátek, tak někde to musel počít a na počátku teda to musel spustit Bůh. No, mě trošku na tom štve, že tyhle ty argumenty slyšíme od lidí, kteří jsou v podstatě vědci. By to prostě neměli vypouštět z pusy tyhle ty věci. Jo. Bůh prostě, Bůh je velký pyrotechnik, jako to je hrozný. Jo. Prostě, ano, tam začíná čas, ale samozřejmě jde o to, že když vám něco začíná, tak to nemusí začínat nutně z toho, že by to, čím to začíná, bylo vyšší a organizovanější, než to, k čemu to dovede. To znamená, ano, existuje počátek. Počátek něčeho. Ale to neznamená, že je to Bůh. Takže počátek není Bůh a nevyplývá to, že by jim být musel. Jo. Ah.
že protože všechno pomíníte, taková trošku, bych se tam musel podívat, jak bylo přesně to zmíní, přivřete oči, já si to prolistuju, protože jo, z nahodilosti. On tvrdí, že protože všechny věci vznikají, nebo tak musel být stav, kdy neexistovalo nic. Jo, a na tom počátku, že muselo být něco, co bylo věčný, a to tu věčnost, že nazývá Bůh. Pardon, ale mezi věčností a Bohem je přece jenom dost velká mezera. Pokud to nazýváme věčností, tak by to asi, i když by to bylo cokoliv věčný, z toho automaticky fakt nevyplývá, že to musí být Bůh. Jo. Tam jako neexistuje žádný důvod, proč bychom měli tyhle dvě věci spojit. Je to atribut Boží, jo, že je věčný, ale to neznamená, že jako když budeme mít ten pojem samotný, že nám to nějak vyplyne z toho. Takže ani tohle nefunguje. Další ze stupňů. Miluju ze stupňů. Argument ze stupňů je ten, že on si představuje v podstatě, nebo představoval celý svět hierarchicky. To znamená, pokud je něco málo, jako nejméně, tak musí být taky něco, co je nejvíc. Jo? Že máme takový ten, jo, takže když je něco nekonečně špatný, tak je něco taky nekonečně dobrý. A to, co je nekonečně dobrý, je Bůh. Problém s těma příměrama je, že věci se dost jinak chovají, když mají různý množství. A i vlastnosti se chovají trošku jinak. To znamená, že pokud máte na dlaní zrnko písku, jako tady v nekonečném příběhu, tak to neznamená, že máte na dlaní nejmenší hromadu písku na světě. To je prostě zrnko písku, protože se tak chová jako zrnko písku. Jo? Nemá to chování. Na druhou stranu, Sahara není největší hromada písku na světě. A pokud byste měli ještě víc písku, tak se vám z něj vytvoří něco jako planeta. A v tu chvíli už to taky není hromada písku. To znamená, kdybyste měli ještě víc písku, tak si zaplníte vesmír a byl by to naprostý nesmysl a k ničemu by vám to nebylo. Problém těchto věcí samozřejmě je v tom, že my si umíme představit i věci, které jsou naprosto nesmyslné. Jo? To neznamená, že by existovaly. Jeho představa té hierarchie je ještě zajímavá tím, že tím vytváří takovou tu představu, že opravdu něco je nad něčím. To znamená, že nakonec tomu světu vládne nějaký král. A tyhle ty hierarchie, to je jedna z věcí, která je typická pro uspořádání středověkých společností, ale je naprosto nesmyslná kdekoliv v přírodě. Takový ty modely hezký, jak je někdo něco na vrcholu potravního řetězce, jsou dobrý, ale jsou to furt modely. Jo? Tady máte krále zvířat, ale pokud se král zvířat setká se slonem, tak hádejte, kdo ustoupí. No, prostě fakt nevládne ten lev, jo. Ten tam jenom zastává nějakou roli. Takže tyhle ty hierarchie jsou vždycky jenom k nějakým účelům, nejsou to stálé věci. No, pak je ten problém, že to samotné se samozřejmě nejvíc vztahuje na dobro. No, to znamená, že máme jako Bůh má být to nejvyšší dobro. Problém je ten samý jako v té antice. Ty knihy tomu fakt neodpovídají. Pokud si chcete přečíst, koho všeho zabil Bůh v Bibli, tak jako kniha Drunk with Blood jako vypovídá za vše. Tam máte sečtený, to je pro lidi, co nechtějí číst tu Bibli jako celou. Jo, prostě představa toho Boha, pokud bychom měli opravdu dobrýho Boha, tak to není ten Bůh, který je v Bibli. To nejde spojit dohromady. Takže tady máme špatnou morální předlohu, která má úplně stejný problém, jako jsme měli ve starověku. Že? Je to misogynní, roztržitý, žárlivý, vražící psychopat. Dobře, dejme stranou knížku, řekněme si, že je to nějaký jenom symbolický, a řekněme si, že by se to vztahoval, že to je model, a teď se vztáhneme k tomu našemu světu. Jo? Najednou, dobře, proč teda nastávají živelní katastrofy? Jo? A protože Bůh je dobro, tak je to pro nějaký větší dobro, pravděpodobně, což vám někdo zdůvodní, protože oni potřebují to nějak zdůvodnit. A Bůh je prostě dobrý jinak, ze své perspektivy. No, já to chápu, jako každý Bůh je dobrý ze své perspektivy. Jo?
Jo, ze své perspektivy je každý bůh dobrý, dokonce každý psychopat je dobrý ze své perspektivy. Ale to nejde takhle posuzovat. Zase existují další příklady, jako jsou tohle, co je vlastně promluva v osadě Epikura, ne skutečně Epikura, ale je to z jednoho Hjumova dialogu, kde se vysvětlují v podstatě tři boží vlastnosti, které musíte mít, abyste měli tendenci vůbec něco takového nazývat Bohem. A jako máme problém, protože králitě se to nestahuje. Jo? Protože pokud je Bůh schopný zabránit zlu, ale neschopný toho, pak je bezmocný. Pokud je schopný, ale neochotný, pak je zlomyslný. Pokud je schopný a ochotný, tak kde se bere zlo? A pokud není ani schopný, ani ochotný, tak proč mu říkat Bůh? Velmi starý argument, jo. Takže ani čtvrtý argument moc nefunguje a přesunu se na pátý. A to je z účelu. Nejkrásnější argument proti tomu, že věci jsou uspořádány účelně a proto byly uspořádány myslící bytostí, je v této knížce Voltaireovy, která se jmenuje Candide. A je tam je postava nezničitelného optimisty, který se jmenuje profesor Pangloss. A ten právě vysvětluje takový věc, jako jen si všimněte, nosy jsou zřejmě stvořeny tak, abychom na nich mohli nosit brýle. A hle, zde je důvod, proč máme brýle. Nohy jsou dole zahnuté, proto abychom na nich mohli nosit boty. Proto máme boty. Jo? Pokud se vám něco vyvíjí samozřejmě paralelně, nebo k nějakému, nebo to sami vyvíjíte k nějakému účelu, tak to k sobě bude zapadat. Dokonce i kdybyste vzali dva šutry a chvíli s nima takhle mrdlali, tak jako vám do sebe budou taky zapadat, protože jenom to tření vám stačí, aby to vypadalo, že je to účelné. Takže jako důvod je dobrý, ale je to ještě jedna věc. Samozřejmě ten účel se vztahuje taky k představě, že žijeme v tom jako nejlepším možném světě. Je všechno uspořádané nejlíp, jak je to může možný. A ten příklad s tou Matildou, který jsem říkal předtím, má takový kreacionistický pozadí, takový trošku alternativnější výklad, kde tam je prostě, že ten náš svět je ten koláč a my jsme nevděční tý Matildě, protože ji nerozumíme, protože to. No problém je, že pokud děláte pro někoho koláč nebo dort, tak většinou se ohlížíte na to, co ten člověk smí nebo nesmí nebo co má rád. A uspůsobíte to podle toho. Jak vidíte, občas se můžete dozvědět i to, že ta paní nebo ten, kdo to vyráběl, měl to vyráběl pro nějakou míšu, která je kadeřnice. Ale prostě vytváříte to s nějakým účelem, jo, k tomu, aby to... No dobře, takže ten náš svět je jako ten svět stvořený pro lidi. To je jako fakt. Pevnina je to jenom 29,2% a 1/3 z toho jsou pouště. Jako proč nemáme poutve. Jo, máme celé, tohleto je prostě nás ukázka jenom argumentace toho. Samozřejmě kolem nás je všude vesmír, to znamená, že máme ještě navíc neuvěřitelný množství prostoru, který by byl to antropocentrického pohledu stvořený vlastně úplně zbytečný. Další argument je Pascalova sázka, běžně používaná představa, že člověk si může vybrat, jestli bude věřit nebo nebude věřit. Ono to vypadá skvěle, pokud se nad tím zamyslíte, jestli si člověk pak může vybrat, jestli bude nebo nebude věřit. Ono si nemůžete vybrat, že budete věřit, že ta sklenice je plná, prostě protože to můžete vyzkoušet, některé ty věci. A pokud prostě k tomu nedojdete nějakým způsobem, tak nemůžete. No a teď je otázka, opravdu nic neprohrajete, když jako... Představte si, co to vlastně nabízí. Máme v podstatě nekonečné množství náboženství. Teď si představte kasino, Las Vegas prostě. A tam halu, která je plná takových nějakých jednoduchých banditů. A na jednom z nich před 2000 lety prý někdo vyhrál nekonečné množství peněz. Takže můžete jít a zkusit to taky. Jo, jako za předpokladu, že je to pravda, by ten graf jako na vaše šance vypadal nějak takhle. Za předpokladu, že je to pravda. Ale furt musíte dávat do té hry vlastně nějakou vlastní energii, nějaký vlastní prostředky. To znamená, že ve skutečnosti pravděpodobnost, že budete
že dopadnete jako dobře, se blíží v podstatě nule. No. A to ještě říkám furt za předpokladu, že by tam někde ta výhra byla. No. Tohle to všechno jsou ale v podstatě takové hrátky, protože my na začátku máme ten argument, kdy víme, že oni nemůžou vidět víc než my, že v podstatě všechno, co říkají, je konstrukce. Jo. Pak ovšem ve chvíli, kdy oni narazí na tu skutečnost, že to prostě nejde, tak pak začínají trošku ty drsnější věci, a to je, že vlastně takovýto konverzační cvičení, který se provádí v saloně, je vlastně jenom taková záskěrka toho, co se děje za ním. A to, co se děje za ním, je smutnější, protože tam se v podstatě vede válka proti ateistům a proti racionálnímu myšlení. A tou válkou myslím opravdu válku, ne jako něco. Jsou tam jako náboženský vlivy v politice, jsou tam pokusy o ovládnutí médií, zdařilý ovládnutí médií, je tam státní propaganda, je tam protěžování náboženství ze strany státních orgánů, stíhání ateistů, fatvy, vraždy, jo, indoktrinace zaměřená na děti. Jo. To znamená, my na jednu stranu máme takovýhle jako veselý vystoupení s těma věřícíma občas, kdy si třeba některý filozof zajde někam, jako třeba, nevím, Tomáš Hříbek, a si tam pokecá s nějakým věřícím, což je hezký. Ale ve skutečnosti ve chvíli, kdy vlastně veřejnoprávní média vám jedou náboženskou propagandu, tak je to prostě menšinová věc. Takový hezký příklad toho, jak se snaží cpát náboženství vlastně do politiky, je kampaň proti registrovanému partnerství na Slovensku. Tohle to mě fascinovalo, protože Slovensko je sekulární stát. Ty homosexuálové se neměli brát v kostele. To měla být registrace normálně na úřadě. Jo? A vlastně to ani nebylo postavené na roveň nějakému křesťanský svatby nebo něčemu takovým. Jo? Přesto prostě tam jela obrovská kampaň proti tomu třikrát ne, jako ne adopcím, ne partnerství, ne tomuhle tomu. Ne? A je tam nádherný výrok prostě pod tím, Slovensko dnes odvážně bojuje za ochranu rodiny. Já musím říct, že nejlíp na to zareagoval deník ZME. Jo? Jo? Prostě ty argumenty jsou někdy tak neuvěřitelně blbý, že to fakt jako zaslouží nějakou reakci. Co mě sestřelo před dvouma rokama, prostě mše za média. V roce 2013 prostě na ten osvobození si nechala Česká televize sloužit mši, kde mimo jiný účinkovali pohádkový postavičky, jako je Večerníček, Krteček prostě. A s těma tam pochodoval pan kardinál Duka, jo, a v první řadě děti. Jo, jako pardon, ale tohle, co se v sekulárním státě nedělá, jako že byste dětem sebrali jejich oblíbené postavičky a věnovali je církvi. To je hodně jako zlej kalibr. Jo. Tak jsou skvělý pořady. Já se omlouvám, že tam furt tahám toho Grigara, ale když on se vyskytuje na místech, kde evidentně nemá co dělat. Grigar je autorita, ale prosím vás, co má dělat astronom? Jo. V pořadu ta naše povaha česká, ateismus po česku, když není ateista. On není ani expert na ateisty, jako v žádném směru. On prostě, to je stejný, jako kdybyste po doktorovi práv chtěli, aby vám vyléčil kočku. Jo, to prostě nemá vůbec nic spolu společného. Dáme ten skvělý pán v cestě víry ateismus, který se jmenuje Fuchs, tak tam mimo jiný pronesl ateismus je největší tragédie. Mm-hmm. A taky tam pronesl něco o diktatuře orgazmu, což mě děsně pobavilo. V tu chvíli jsem přemýšlel o tom, že by potřeboval nějakou diktaturu orgazmu. No. A jako pak se tam objevují jako různý diskuze a pseudozábavný pořady, které jsou ve skutečnosti nábožensky propagandistický, jako je duchovní kuchyně.
která je geniální tím, že se jim nepovedlo sehnat do pořadu jedinýho ateistu. Prosím vás, víte, kdo je nejznámější český ateista, který se zabývá vařením? Paul Reich. Jo? Jako jim se nepodařilo sehnat žádného slavného českého, nebo slavného, ne slavného, žádného ateistu, který by vařil. Jo? To je jako, to je umění. No, tak možná tam neměli dávat ten díl. Epizoda ateismu. No, to byla epizoda ateismu, opravdu. Když si ji vymysleli, jako já bych mohl kritizovat i ty jiný díly, i ty mě docela jako pily krev, protože jako se tam děli různý zhůvěřilosti, historický, ale jako dobře, ale teď se věnujeme tomuhle, jo. Proč mají díl ateismus, nehledě na to, proč se maskuje náboženský pořad jako zábavní. To teďka máme ještě pořady pro děti, který nám vypráví o tom, jak je víra všude dobrá. Tak, co mě poměrně dost těší, je, že ten vliv vlastně toho nového ateismu fakt přeběh celou země koulu. Já tady nemám lidi z Číny teda, ale když se takhle podíváte, tak tamhle to je Imad ibn Habib, to je zakladatel ex-muslimů Maroko, to je Ahmed Hakam, ten uprostřed nahoře, což je dobrý, protože toho v podstatě školili na to, aby byl džihadista. A to je člověk, který se vyzná v Koránu tak jako vůbec nikdo jako, jo, v Egyptě. A tím pádem ho všichni zborově nenávidí, protože ve chvíli, kdy se měl stát tím slavným teda učencem islámským, který by jako indoktrinoval ty další lidi, tak on jim zběhnul. No. Tam Alia Magda El Mahdi, známá nahá blogerka, egyptianka, která se vyfotila na svůj blog nahá, jako protest teďka je určitě někde ve Skandinávii, na nějakého chlapce. Jako, ano, přiznávám, mě pobavila tím, že dřív potřebovali lidi na to, jako kluci v pubertě, a jako na to, aby si vylepili na zeď svého oblíbeného hrdinu a nahou holku, tak potřebovali dvě fotky. Stačí jedna, jo. To uprostřed znáte, to je Ayan Hirsi Ali, asi. Teďka to vypadá, že jsou všichni jako takový uprchlíci před islámem, co? Víte, kde je tamhle takhle vlevo dole? To je Sanal Edamarku. Pamatujete si takový ten příběh, jak v Indii pili tu posvátnou vodu, která stékala ze sošky Ježíše? A pak se ukázalo, že tam vede prasklina z veřejných záchodků. To je ten člověk, co na to přišel. V současnosti se skrývá ve Skandinávii před katolickou církví. Protože jeho učitele zabili. Ale to jako, není to sranda. Ono, my si říkáme, jako oni ty křesťani jsou už takový jako hodný. Oni nás trochu prudějí, ale jako ono je to v pohodě. Oni jsou hodní, protože jim jak na ně tolik tlačíme. Jo? Jsou prostě země, kde na ně tolik netlačí a oni tam nejsou tak hodní, jak si myslíme tady. Jo? No a poslední, teď mi vypadlo, jak se jmenuje, to je taky jeden z marockých ateistů, ale já mám tahák, takže si ho najdu. Jo, to je Kácem El Ghazali, to je taky jeden z marockých ateistů. A ten spáchal takovou zajímavou věc. V loňském roce, ano, boží blud v arabštině, největší stahovanost ze Saúdské Arábie. Jo. Takže jako jde o to, že ten lidský potenciál tam je, tam jsou prostě diktatury, ale ty lidi chtějí myslet a byli by úplně stejní jako v pohodě jako jiný, ale hod, to diktatura. No. Třeba se to jednou zvrtne a taky to budou hezký svobodní země. Zatím to blběc vypadá i u nás. Já jsem tam o tomhle obrázku jsem dost uvažoval, jestli ho tam mám vůbec dávat. To vlevo znáte, to je vražda Teofan Chocha v roce 2004, což byl vlastně mimo jiný přítel Ayan Hirsi Ali. A ona pro něj vlastně byl zavražděný, protože ona pro něj napsala scénář k filmu
o útlaku žen v islámu. Jo? A to, co má přetýchnutý vlastně na hrudníku, je dopis pro Ayan Hirsi Ali, že ona je druhá na řadě. Jo? Takhle vypadá, tak tohle, takhle vypadá taky válka proti, proti ateistům. Jo? Ten vpravo, to je jeden z bangladešských blogerů, kterýho tam vlastně rozsekali tři ty blogery, já teď nevím, který z nich to je, takže to nebudu říkat. Ale byli všichni mrtví. Jo. Takže to, ten, je to prostě jako, ve skutečnosti je to docela drsnej boj. Vy si asi pamatujete třeba fatvu proti autorovi satanských veršů Salmanovi Raždýmu, ale ten stále ještě zdařile prchá, jo, když to prostě tyhle lidi na sobě tu fatvu měli a jako stalo se to. 13 zemí na světě do dneška trestá ateismus smrtí. Jsou to všecko arabské země, do mnohých z nich jezdí naši ateisti na dovolenou. A možná bychom se měli zamýšlet taky nad tím, proč třeba ve Spojených arabských emirátech bylo nedávno zasedání o lidských právech. Jo. A takovýhle věci. Jo, vidíte, že jsou to rekreační místa. Jo, Maledivy, jo. Saudská Arábie, Spojené arabské emiráty, Somálsko už ne, že jo, samozřejmě. Jo. Takhle vypadá ta... Tohleto je mapa právě z ročenky, která se zabývá svobodou myšlení. To znamená, že tam nejsou zahrnutý jenom vlivy jako potlačování ateistů, ale vlastně potlačování svobody myšlení vůbec, protože se tam může vyskytovat Čína, taky jiný vrtok, mimo jiný. A vidíte, že jsou to převážně sice arabské země, ale že docela schopně to potlačují i mnohý evropské země. A všimněte si, že my jsme na té škále uprostřed. Tady je třetina ateistů, jedna třetina v podstatě nějakých panteistů nebo věcistů. A my máme systémovou diskriminaci prostě ateistů, svobodného myšlení. Jo. No, já bych to zakončil citátem od sama Harrise. Ještě žádná civilizace nezanikla proto, že byla příliš rozumná. Způsob myšlení ateistů je v podstatě ten, že je to jenom kritika. Kritika znamená posuzování, zvažování a taky občas odmítnutí něčeho, co se nám nelíbí. Co se neshoduje s realitou, nejenom, že se nám to nelíbí, ale že je to v rozporu s tím, jaká je naše zkušenost a naše poznatky. Děkuji za pozornost. Prostor na diskuzi. Já teda se zeptám k tomu poslednímu. Říká se, že Česko je nejvíce ateistické nebo nevědecké a to neodpovídá tomu, co jste říkal naposled. Když jsme tam v polovičce té škály a mám dojem, že třeba Spojené státy tam jsou jakoby svobodnější. Ano, ano, svobodnější, protože tam jde o průměrné o jednotlivý státy. Ona, USA by zrovna bylo dobrý jako docela oddělit jednotlivý státy, kde vycházejí některý mnohem méně svobodný než jiný, jo? Že tam přece jenom ty státy. Spojené státy mají některé státy, které právě mají velký vliv na to, že vlastně snižují ten celkový průměr a jiný jsou zase naopak hodně svobodní v těch jednotlivých věcech. Takže on, tento USA vychází jako průměrně, to tam je. Jo, jako státy, jednotlivých států USA se zákony liší. A jak je to s náma teda, to vlastně začátek té otázky, jak se právě říká, že jsme nejateističtější? Není to pravda. Není to pravda. Máme 3 miliony 600 tisíc deklarativních ateistů, to znamená ty, kteří se přihlásí k tomu, že jsou ateisti. Pravděpodobně dost nepřiznaných ateistů. Tak zhruba 1/3 jsou nějaký
věřící, řekněme, nějaký ty, kteří věří spíš na nějakou tu sílu a takovýhle ty něcisti, takzvaný Halíkovi. A pak máme jako nějakých takový různý odstíny, až dochází na nějakých 20-30% podle metodiky výzkumu na to, že to jsou ty lidi, co se hlásí k věřícím. Ale jsou samozřejmě země, které vychází ateističtější. Mohli ještě k tomuhle tomu tématu, kdybychom brali to měřítko ne z toho, kdo se prohlašuje ateistou, ale kdo se prohlašuje za věřícího, tak kde bychom byli? Je to možné říct? Tak já myslím spíš totiž, že ti, kteří se neprohláší za věřícího, jsou zásadně ateisté, akorát, že... V tom případě bychom byli asi šestý na světě. Asi šestý bychom byli na světě. Asi šestý, jo. Mm. Děkuju. Tady na to jako námitku, jo. Zrovna židovství prodělalo poměrně velký sekulární vliv díky vlastně, to je aspoň co se týká dejme tomu Izraele, jo. Tak díky Aškenazimu. Jo, ale prostě je dobrý se podívat, i kdo žije jako v Izraeli a jak ve skutečnosti to vychází. To znamená, že ano, část židů, nebo část současných židů je opravdu velmi pro vzdělání a víme o tom, že zrovna Izrael je nositel, jako má největší počet vlastně držitelů Nobelových cen na počet lidí. Jo? To je pravda. Na druhou stranu to je opravdu velkým vlivem jako toho sekulárního tlaku. Kdyby... No ne, ale nemícháte etnikum a náboženství? Jako židy jako judaismus jako náboženství? Ale jo, ale tam jde o to, že ono to lze tak vykládat, jo? Ono jako... Tam jsou určitý věci, které už potom jsou potom nějak sporný a vytváří to nějaké ostrůvky, kterých se nesmí člověk dotknout při tom zkoumání, ale jo, tak jsou velký samozřejmě. Jo. Takže já nevím, jo, judaismus rozhodně nebrání člověku, aby se stal dobrým kybernetikem. Já bych, pokud jde třeba o to, že Vatikánská banka má své problémy, o tom není pochyby, o tom, že tam jsou vraždy, to byl i ve středověku, že Siger Bratanský zmizel, ale já bych varoval před jednou věcí. Abyste, my totiž, když jsme měli skládat zkoušku ze svatého Tomáše Akvinského na filozofické fakultě, a to ještě musím zdůraznit, že filozofická... Prosím, kratší dotaz. Prosím? Prosím, kratší dotaz. Stručný dotaz. Nepřednášku dotaz. Jo? Nic. Nechci slyšet teda. To je váš problém. Jo. Můžu, jo? Ano. Když jsem byl teda v Istanbulu, tak tam mě provázela jedna Turkyně, že jo, velice vážná k islámu. Každá mešita má svoji knihovnu a nicméně nějakou antickou kulturu, zvláště věru, přenesli do současné Evropy přes islám, to je známé. Já musím v tomhle tom trošku oponovat, já jsem to tam skláně nerozváděl, protože to by bylo na jinou přednášku. Islám samozřejmě, nebo islámská civilizace samozřejmě přenášela antický vlivy. Získali jsme je díky nim. Na druhou stranu je to doba, kdy to bylo úplně nejméně věřících, kolik bylo možný. Tam byl největší sekulární tlak v té době. Dokonce spousta z nich byly ateisti. Opravdu regulární podle dnešních měřítek ateisti z těch tehdejších vlastně nositelů té kultury. Jo. Takže samozřejmě tam, jakmile tenhle tlak k tomu sekularismu pominu, potřeba si uvědomit, že tam se třeba dělalo víno v těch oblastech. Jo. Tam, jo, jako opravdu byly to poměry, které byly proti Evropě, která byla raně křesťanská, de facto hodně primitivní, byly neuvěřitelně uvolněny. Ale nebylo to díky islámu, bylo to navzdory islámu. Jo. Já mám ještě jiný otázky, spíš se omlouvám, že jsem přišel pozdě, neslyšel jsem. Prosím vás,
Ateismus rovná se materialismus, nebo je to totéž, nebo to není? Je v tom rozdíl? Materialismus je přímo jako směr, ale ateismus znamená, že nevěříte v bohy. V bohy jakýkoliv, ať monoteistický nebo politeistický. Jo? I ty bohy, které by byly někde ve vesmíru, někde jinde, prostě nevěříte v bohy. Ale samozřejmě ta škála je velká. Jo? To znamená, že tam máte lidi, kteří mají jakýsi prapodivný víry, akorát nevěří v bohy. A pak tam samozřejmě máte materialisty, ale on ten současný ten materialismus, který v podstatě odpovídá té představě toho 19. století, on vlastně neexistuje dneska. No, ne, že by to nebyl furt materialismus, ale naše vnímání toho, jak svět funguje, je tak, že to v podstatě není srovnatelný dohromady, jo. Totiž, proč to říkám, protože jak se jsme měli výchovu, že jo, na filozofii, a tam bylo teda, že hmota je objektivní realita. No, ale to je objektivní realita. Objektivní realita je filozofická kategorie, která je velmi sporná. A já bych doporučil se s touto kategorií obracet na lidi, kteří se na lidi zavedli nejlépe. Protože, Myslím, že některé částicové fyzici by k tomu měli co říct, jak je to s hmotou a těma těma věcma vlivem pozorovatele a podobně. Jo. Je. Ona je zaměřená tautologií, že jo? Prostě no. Hmota je objektivní realita, která je nezávislá na našem pozorování. To zavede bolševici, že? To nemá smysl vůbec. No přesně. To není od nás. A myslím si, že kdyby to byl nějaký filozof, že by možná k tomu taky řekl něco zajímavého, ale tohle to je v podstatě taková jako spíš jednodušší věc, co já tady přednáším. Nezabíhá to zase až tolik do těch jednotlivých výběžků. A jinak teda jako astrofyzik, že jo, tak když jste tam mluví o tom velkém Česku a tak dále, tak tam se mluví jako, co bylo předtím, to je v podstatě nesmyslná otázka. No samozřejmě, tak, protože tehdy vzniknul čas. Pokud by ta teorie byla správná, tak by v tu chvíli vzniknul čas, takže na Zemi něco předtím. Nejen čas, všecko. Teď mě ale napadá, Petře, trošku tam falíroval ten Vorvány, že jsi tam teda vykládal, jak on evolučně, ale to není v rozporu s tím, když by si toho Boha bral jako představu toho fine tuningu, jo? Že on to nastartoval a pak teda běžela ta evoluce, že šel na souk, šel se ze souše zpátky. A... Ale čili se musíš vyrovnat s fine tuningem, což je antropický princip, čili záměna příčiny a následku. Hele, počkej, ty si dovedeš představit vševědoucí, všemohoucí bytost, která vytvoří zvíře žijící ve vodě tímhle způsobem? No ne, tak máli to celé nastartovat na začátku. Jasně, ale to furt se na tom jo. Nic... No ne, takhle, dovedu představit. Já si nedovedu představit, ani se stát o to nesnažím. Ale to je proto, že vím, že ten antropický princip je zaměňování příčiny a následku a že ten fine tuning je antropický princip. Proto si ji nepředstavuju. Já jenom říkám, že vyvracíš kus, jako, který vlastně není zahrnutý v tom jejich jakoby smíření se s evolucí. Jo. Ale tam jde o to, tady v tomhle případě zrovna šlo o katolický prohlášení. No. Jo. A v katolickém pojetí ten Bůh nejenom, že jako to spustil, to není deistický, aha, to je Bůh, který do toho stále zasahuje. Jo? A jako ono popravdě řečeno by s tím měl problém i ten deistický Bůh, kdyby to udělal tímhle způsobem.